Vážené dámy, vážení pánové, po roční přestávce, kdy musel být Morávku pětní akt přesunut z důvodu opravy fasády budovy obchodní akademie do Městského divadla, vás dnes můžeme opět přivítat u pamětní desky Václava Morávka. Zmíněná oprava fasády však zabránila pořadatelům zavěsit po stranách pamětní desky vlajky v kolínských barvách. V případě zavěšení by se muselo do fasády vrtat, což by jejímu krásnému vzhledu jistě neprospělo. Vážené dámy, vážení pánové, dne 8. srpna 1904, tedy před více než 117 lety, se v Luční ulici číslo 28 v Kolíně na Zálabí narodil manželům Josefu Morávkovi a Jaroslavě, rozené Muzikové, v pořadí druhý potomek, syn Václav, pozdější štábní kapitán prvorepublikové československé armády, hrdina československého protinacistického odboje, po roce 1945 podplukovník a od 8. května 2005 brigádní generál in memoriam. Po zaznění úvodní fanfáry ze slavnostní předehry Bedřicha C-dur z roku 1868 vás co nejsrdečněji vítáme u pamětní desky Václava Morávka, kde právě nyní začíná, již po 18. pětní akt, kterým si v těchto místech připomínáme nejen srpnové datum jeho narození, ale také další bojovníky proti totalitním režimu minulého století. Nyní však společně krátkou chvíli posečkáme na přelet bojových letounů armády České republiky z 21. základny taktického letectva v Čáslavi, které se jistě za pár okamžiků objeví nad našimi hlavami. Stejně jako v loňském roce provedou přelet ve stejném směru ještě jednou, a to zhruba za 2 až 3 minuty. Jmenuji se Václav Veselý a společně s Ivanou Šourkovou, která stojí po mé pravé ruce, vás budeme provázet dnešním odpolednem. Po nevšedním zážitku, kterým přelet bojových letounů nad Kolínem jistě byl, a také teď ještě je, mi dovolte, abychom vám představili pevné pilíře tohoto pětního aktu, tedy pravidelně se zúčastňující osoby a skupiny, mezi něž patří vojáci z jednotky Čestné stráže armády České republiky, ústřední hudba armády České republiky pod taktovkou kapitána Romana Hanzlíka, členové kolínského junáka Svazu skautů a skautek České republiky, členové kolínské Tyršovy, olomoucké Smrčkovy a kroměřížské Hanácké sokolské župy a před vámi nastoupení příslušníci aktivních záloh armády České republiky. Tito vojáci byli zhruba před hodinou vyznamenáni v obřadní síni kolínské radnice čestným odznakem štábního kapitána Václava Morávka. Blahopřejeme. Nyní nám však dovolte, abychom představili nejváženější hosty, kteří se dnešního odpoledního pětního aktu neváhali zúčastnit. Pan magistr Michail Kašpar, starosta Kolína. Pan Miroslav Jelínek, starosta Lošan. Paní Zdena Mašínová, dcera generálmajora Josefa Mašína. Jaroslava Karbanová, neteř Václava Morávka. Pan Jiří Oberfalzer, místopředseda Senátu parlamentu České republiky. Pan Tomáš Černín, senátor parlamentu České republiky. Pan magistr Pavel Kárník, senátor parlamentu České republiky. Pan bakalář Vojtěch Pikal, místopředseda poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Pan magistr Vít Rakušan, poslanec parlamentu České republiky. Paní inženýrka Věra Kovářová, poslankyně parlamentu České republiky. Paní magistra Helena Langšádlová, poslankyně parlamentu České republiky. Pan magistr Jiří Kobza, poslanec parlamentu České republiky.
pan inženýr Vojtěch Munzar, poslanec parlamentu České republiky. Armádní generál inženýr Jiří Šedivý. Generálmajor inženýr Miroslav Kocián, přidělenec obrany velvyslanectví Slovenské republiky. Pan Jeffrey Huls, vedoucí politicko-ekonomické sekce velvyslanectví Spojených států amerických. Antony Vrega, charge d'affaires velvyslanectví Polské republiky. Paní doktorka Dagmara Raupachová, příbuzná rotmistra Jana Kubeše, plukovníka in memoriam. Plukovník generálního štábu inženýr Jaroslav Ackermann, velitel hradní stráže. Plukovník generálního štábu inženýr Antonín Genser, velitel velitelství teritoria. Plukovník generálního štábu inženýr Jaroslav Míka, velitel 21. základny taktického letectva v Čáslavi. Plukovník generálního štábu inženýr Miroslav Vondrák, zástupce ředitele agentury personalistiky armády České republiky. Plukovník generálního štábu inženýr Jan Štěpánek, zástupce velitele 4. brigády rychlého nasazení. Plukovník generálního štábu inženýr Roman Tkačík, ředitel krajského vojenského velitelství Středočeského kraje. Podplukovník Jan Kotvas, zástupce velitele posádkového velitelství Praha. Podplukovník inženýr Ivo Zelinka, zástupce velitele 43. výsadkového pluku. Doktor Pavel Kugler, ředitel odboru pro válečné veterány Ministerstva obrany. Inženýr Jiří Línek, předseda Sdružení bývalých politických vězňů. Doktor Milan Prášil, kancléř Univerzity Karlovy. Magistr Michal Zima, člen kolegia rektora Univerzity Karlovy. Docent doktor Tomáš Koziak, rektor Vysoké školy politických a společenských věd. Doktor Vojtěch Blodyk, zástupce ředitele památníku Terezín. Inženýr Viktor Šinkovec, Československá obec legionářská. Magistr Ondřej Kolář, starosta městské části Praha 6. Inženýr Oldřich Jedlička, starosta města Žamberk. Inženýr Josef Viktora, starosta města Kutná Hora. Pan Václav Novák, starosta obce Senice u Poděbrad. Vítáme také další přítomné důstojníky armády České republiky, starosty měst a obcí, Sedlčany, Letohrad, Ovčáry, Plaňany, Velký Osek a ostatní přítomné hosty, které nám časové možnosti dnešního odpoledne nedovolují plně představit. Přivítat však musíme ještě plukovníka generálního štábu inženýra Jaroslava Míku, velitele 21. základny taktického letectva v Čáslavi, kterému patří velký dík za bezchybný a atraktivní přelet bojových letounů z jím řízené základny. Letectvo armády České republiky tím vzdalo, tak jako každý rok, čestný jen Václavu Morávkovi, Josefu Mašínovi nebo Josefu Balabánovi, tedy nám všem známým třem králům, ale také i všem dalším známým i neznámým bojovníkům proti hnědému a rudému moru 20. století, nacismu a komunismu. Vážené dámy, vážení pánové, nyní nastala chvíle, kdy si dovolujeme požádat přítomné hosty o přechod a zařazení se k příslušným vojákům čestné stráže armády České republiky. Tíž mají v opatrování vaše věnce nebo kytice, jejichž položením pod pamětní desku tak důstojně zahájíme letošní vzpomínku. Současně prosím vážené hosty,
aby se poté vrátili zpět na svá místa k dalšímu pokračování pietního aktu.